V tomto videu bych vám rád ukázal přestavbu tohodle minikaravanu, kterou jsem koupil jako obyčejnou skříň a postupně jsem si ji předělal podle svých představ. Celou akci jsem rozdělil do nějakých 3 fází. První fáze byla vystavění nábytek dovnitř a posezení venku. Druhá fáze byla nákup elektrospotřebičů, co se týče lednice, solární panel a nezávislé topení. A třetí fáze bylo pořízení konstrukce, která drží hliníkový box, rezervu a ještě v ní je umístěno venkovní osvětlení, který zapínáme večer, třeba když sedíme v kempu, tak aby to dalo tu správnou atmosféru. Nyní si probereme jednotlivé body z této přípravy. Tak karavan má spoustu takových mini vychytávek, jedna z nich je třeba tady, kdy dneska fouká vítr, doufám, že to v tom videu nepůjde moc slyšet a ten vítr se většinou opírá do té plochy těch dveří, pak vám je to zavírá a znepřeje vám to někde pobět, když jste, takže jedna z prvních vychytávek je tady. A nyní se podíváme dovnitř do toho karavanu, jak vypadá. Je tady vlastně palanda, která má 3 spaní. Tu spodní postel, aby nevyjížděla, tak mi aretujou schůdky, na který jsem přidělal takovýhle držáčky, aby to vyšlo přesně na tu aretaci té postele, aby za jízdy nevyjížděla. Schůdky dáme ven. Tak, schůdky jsou venku. Postel je v rozměru 70x200 na plnohodnotné vyspání. Jo. Takže, jak jsem zmiňoval, postele jsou tady 3. Jo. Tak, tady je takový mini kuchyňský koutek, kdy, jak jsem to teda jako vymyslel, jak by to takhle mohlo fungovat, tady je taková mini fontánka, dobíjí se přes USBčko, je to vlastně takový čerpadlo, který se nasadí na tu 5galonovou lahev nebo 18 litrů, který vidíte třeba v očas v ordinaci, takový pítko to je. Zapnu, voda teče do dřezu, tady dole je ten barel. Tady bylo ještě místo pro šedivou vodu, kdy jsem vlastně zachytával tu vodu z toho dřezu. Po nějakých zkušenostech potom jsem to provrtal a vodu pouštím pod karavan, protože si stejně většinou tady oplachneme akorát ruce. Žádný chemie tady nepoužíváme, nádobíme jen v kempu v kuchyňce, takže většinou teda jako pouštíme čistou vodu dolů, jenom fakt jde o ty ruce, aby člověk nemusel furt do umývárky v kempu. Tady je nějaký teda prostor, kde mám potom, když jedem někam do kempu, uložený třeba nějaký cívku, kabel, nějakých 220, karavanovou přechodku a nějaký ještě věci. Tak, pak tady jsou ještě 2 šuplíky. Všechno na zámek, aby se mi to při jízdě neotvíralo. Takže to byla ta první fáze té stavby toho karavanu. Důležitá věc ještě, co jsem během té první fáze musel pořídit, byly klíny pod kolo a takovýhle nájezdový klín, což asi znáte taky, kdo má nějaký minikaraván nebo nějaký karavany nebo i auta to mívají. Tak tady jsou teda klíny pod kolem. Tady je ten naježděcí klín, který se potom zaaretuje. No a jak zjistím, že jsem ve vodováze, nebo že jsem v rovině jako před klasickou vodováhou, jsem schopný vědět, jestli jsem v rovině, tak. A to potom doladím buď teda pomocí stojky vepředu, jo, když to kolečkem zvednu a vyladím si správnou výšku a právě ten náklon reguluju nebo si nastavím pomocí toho nájezdového klínu. Tak to je k první fázi. Druhá fáze, jak jsem zmiňoval, byl nákup elektrospotřebičů. První, co jsem pořídil, byla tahle kompresorová lednice, má 35 litrů. Je u ní výhoda, že je možnost napájet na 12, 24 a 230. Takže během jízdy, když jedu, napájím si lednici z auta, potom ukážu. Když jsem v kempu,
tak napájem pomocí trakční baterie, kterou zároveň dobím solarem, takže když jsem třeba tady v Čechách, tak jsem nezávislý, když svítí sluníčko, tak 3 dny, kombinace teda lednice, trakční baterka 75 Ah, potom ukážu, a solární panel, myslím, že tam je 110 W, si vystačím během víkendu bez elektřiny. Trakční baterie je umístěna v tomto boxu. Je to Varta 75 Ah. Tu dobím teda pomocí solárního panelu, který mám teď provizorně tady. Jinak ho vozím na střeše, dneska fouká vítr, takže tam jenom na ukázku takhle. Nějaký horší počasí, třeba poprchává a tak mám tady prodlužovací kabel. Ten solární panel dám za okno auta a vlastně mám vyřešený to, že na něj neprší a dobím i když je třeba horší počas. Dál se tady dá využít právě, jak jsem zmiňoval, to nezávislé naftové topení, kdy tady mám udělanou trubku pro vývod teplého vzduchu a ten teplý vzduch mi putuje sem do tohohle výřezu, kdy vlastně jsem schopný vytopit, i když je nějaký horší počasí, tady ten prostor na spaní. Jako poslední, třetí fáze byla výroba této hliníkové konstrukce, která mi drží teda držák na kola, rezervu a ten hliníkový box, kde je umístěna trakční baterie a to nezávislé topení. Ta hliníková konstrukce se používá teda hodně v průmyslu. Tam je potřeba si jenom říct, co od toho očekáváte, kolik to ponese, jaký ten bude, respektive jaký to bude mít zatížení. Já jsem teda volil tu nejlevnější variantu, kdy myslím bylo 90 korun za metr. Jenom si dejte pozor potom na veškerý šroubový spoje, každý výrobce to má jinak a tam je potřeba si to vyzkoušet. Takže já jsem vzal kousek toho profilu, šel jsem do jednoho místního železářství a tam jsem si vyzkoušel jak tu plovoucí matku, tak i ty šrouby, správnou velikost, aby mi to všechno vlastně pasovalo, abych to byl schopný všechno zkompletovat. Třetí fáze zároveň zahrnovala i výrobu takový venkovní mini kuchyňky na tyhle ty dveře, když jsem se rozhodl využít vlastně veškerých děr, které už těch dveří jsou, nedělat tam žádný další, aby do toho karavanu třeba zbytečně nezatejkalo. Tak si to ukážeme. Vypadá to takhle, kdy nahoře ubrousky, tady mám hrničky, které se teď myjou, tady jsou kořenky, pepř, grilovací koření, sladká paprika, volej a další. Tady je taková clona a tady je takovýhle stoleček s pantíkama, který se zaaretujou. Kam si dám když vařím ten vařič. Výhoda, teda nevýhoda plynového vařiče je, že když fouká vítr, tak vám občas foukne plamínek, proto jsem udělal takovouhle clonu, aby ten vítr nesfoukával ten plamen a zároveň, když něco vařím třeba na voleji, tak to neprská ven. Tak. Tato polička na těch dveří má ještě jednu výhodu, si ukážeme teď, že večer můžete dát na tu poličku počítač a můžete se třeba podívat na nějaký film. Když si dáte na to takhle ten počítač, vysunete si takhle postel a můžete koukat večer na film. Je takový se více využití. Snažil jsem se fakt využít každý prostor, každý kout toho přívěsu, aby to bylo prostě fakt funkční ve všech ohledech. Nyní si ukážeme karavan kolem dokola. Do jedné fáze jsem zahrnul, což jsem předtím nezmínil, návrhy polepu. Dneska už bych to taky udělal jinak. Ten důvod je ten, že ta černá a bílá, tam dochází k pnutí té folie a na té černé folii to dělá takový mikrotrhlinky, takže dneska bych volil třeba
šedivou a o něco tmavší šedivou, ale to jsou detaily už prostě, který hold takhle jsou a už s nima asi už nic dělat nebudu. Proč jsem se rozhodl jít touhletou cestou té stavby, je, že vlastně žádný z těch minikaravanů, co jsou na trhu, mi nenabízel to, co přesně chci, a další věc byla teda ta cena. Ten, který by to nabízel, tak byl cenově úplně nikde jinde, než bych si představoval. Proto jsem volil tuhletu variantu. Samotná teda skříň je polská výroba. Koupil jsem to půl roku starý, to bylo za nějakých 110, a postupně jsem si to, jak jsem vám ukázal, postupně jsem si to budoval vlastně podle svých představ. Doufám, že tohleto video se vám líbilo a třeba některé z vás bude i motivovat si postavit minikaravan podle svých představ, tak jako jsem to udělal já.